Lidi, vítám vás u nového videa Dog Vlog na zahradě, epizoda 6 v červenci. Počkej, musíme zavolat Saninku. Sany! Sany! Na ně neslyší. Sany! Sany! Pojď! Pojď sem! Pojď sem! Pojď sem! Uděláme takový testíček. Je to zlé, ale my to máme už natrénovaný. Sany, pojď! Pojď. Tady. Běž dolů. Hop. Běž dolů. Ty vole, ona štěkla. Dobrý. 5. level. Pojď. 4. level. Pojď. 3. level. Pojď. Pojď. No dobře, Saninko, dobře ty. Za to si zasloužíš pamlsek. Počkejte. Dej pak. Počkej, neskákej. Za odměnu. Jo. Jdeme tady. Dobrý kytky. Po několika letech. Tady jsou takový odumřelý. A tady? Tyjo, to snad dubajská čokoláda. To nějaká čokoláda. Jsou tady vykopal díru pro mravence. Jsou tohle kopřivy nebo normální kytky? Napište to do komentáře a já vám na to odpovím. Tyhle ty kytky už máme dlouho, tak 7 let už. Jsou dobrý tady. Teď jdeme na levandule. Dívejte, včelka sbírá pil. Tady taky, tam taky, tam taky. A tady. Co to bylo? Teď, počkejte, to jdu risknout. To je příjemný. Pojď. Napij se.
Jak na tebe kom. A pojď sem, pojď. 3. Labrador. Labrador. Sally. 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 No tak. Až tady provázet. Tak abys to hodil zase tam, nebo co? Nejsi žádný kůň, Saninko. Saninko. Hop. Tady. Sane, tady. Tady pojď. No, vyskoč. Ale na tohle vyskoč. Pojď dolů. Zavtím v klidu. Pojď. Počkej. Hop. Ty vole. V klidu, zase. Hop. Mě málem zasáhla. No dobrý, já jdu tam, a ty zůstaň tady. Zůstaň. Kam pospícháš, Sany? Sany! Ty neštve? Saninko, pojď! Sany! Hop. Pojď. Hop. Nechoď. Sany, pojď. Sany, pojď. Sany. Pojď. Sany. Sany, pojď. Pojď. Běhej. Ne, do bazénu ne. Spadneš tam. Neskákej tady, jo? Pěkně. Já snad venčím sám, nebo co? Pardon. Počkej. Já mu úplně prdu. Zkusím dát plnou bombu. O tamtuť. Až sem. Jdeme na to. Tři, 2, 1, teď. To bylo dobrý docela. Ještě jednou. Jsem to překop lidi. Tamhle. Jak dlouhý je ta síťka? To je moc dlouhý. To bude k ničemu úplně. Ani to nevadí. Máme ještě tamhle. Přes bazén.
Takže lidi, tohle je konec videa. Doufám, že jste si to užili. Pokud to dávajte like, odběr a zatím čau!